No ale teď už nás bude enormně zajímat 50 metrů prsa ženy, protože uvidíme hned dvě české reprezentantky ve finále, Martinu Moravčíkovou a Petru Chocovou. Obě pěkně vedle sebe, nejblíže ke hlavní kameře v dráhách 0 a 1. Obě české reprezentantky tedy pronikly do finále. Martina Moravčíková žije dlouhodobě ve Spojených státech, to Petra Chocová reprezentuje samozřejmě Českou lípu. Uvidíme, co nám holky předvedou. Držím jim pěsti, hlavně Petře Chocové, která by mohla překvapit z jedničky. Ale i Martina Moravčíková není bez šancí. V loni vyhrála Dorotea Brantová z Německa. Je tedy úřadující mistryní Evropy v dráze číslo 5. Ale my budeme sledovat nulu a jedničku. Pěkně blízko k nám plave Martina Moravčíková a Petra Chocová. Zatím Petra plave velice dobře. Rychlá obrátka, vyvlnění, ale vidíme, že ty prostřední dvě dráhy už mají mírný náskok. Petra Chocová z tohoto pohledu někde na čtvrté nebo páté pozici. Němka Brantová je tam vepředu, ale nakonec to zřejmě nebude ona, ale favorizovaná Ruska Artemjevová nakonec potvrdila své kvality na druhém místě, tedy Brantová. Petra Chocová na 7. místě, Martina Moravčíková na 8. a Petra Chocová dokonce nový český rekord 30,88. Což... O jednu jedinou setinu vylepšila česká plavkyně Petra Chocová český rekord ze 30,89, které zaplavala na mistrovství Evropy v Istanbulu, se polepšila na 30,88. Když se podíváme na výsledky, tak jenom dvě desetiny za bronzovou medaili. A také, jestli se dobře dívám, Valentina Artemjevová 30.06, což je kousíček od evropského rekordu Němky Jane Šefrové. Ale tady konečné pořadí, tedy 50 metrů prsa.